Takže ahoj, tak jak jsem říkal včera, tak já vám povím o jednom takovým fuck-upu. Musel jsem to maličko obfuskovat, tak jedna obfuskace je to, že budu mluvit česky, což žádný můj klient neumí, a další je, že tady nebude žádný text na těch slidech řeči. Takže bude to o tom, že jak jsem dělal tuhle francouzskou firmu Agorapuls, co dělá sociální sítě, správ sociálních sítí, a odskočil jsem si na chviličku do Anglie ke svému bývalému klientovi a jak to bylo, teď jsem zpátky a podobně. Takže, tak dejme tomu, minulý rok touhle dobou jsem byl víceméně spokojený, měl jsem svoji práci, byl jsem tam 6 let asi plus minus za celkem slušný peníze. Co jsem dělal? Dělal jsem takovou hotlineu, to znamená, když nějaký developer měl problém, tak šli za mnou. Já jsem byl ten, co to odblokoval, posunuli dál, mohli dělat další věci pro toho zákazníka, no zákazníky. Potom jsem vedl backend guildu, kde jsme si sdíleli nějaký ty backend znalosti. Nebudu nikomu lhát, že jako hlavní důvod byl ten, abych jim to nemusel na té hotline vykládat, aby byli jiní lidi, co to věděli. A měl jsem na sobě nějaký dvě aplikace, ze kterých prostě padaly ty support requesty, ale jako jo. Říkal jsem si, že jsem spokojený, znáte to, když přichází takový ty requesty z toho LinkedInu, tak vždycky jsem říkal, ne, děkuju, hele, jsem spokojený, nepotřebuji nic. Až jednou hezký dne mi napsal můj bývalý klient nabídku, že hele, nechtěl bys nám jít dělat zpátky těch lída, jako, a když jsem se na to koukal, tak řekl asi za dvojnásobek peněz, než jsem měl tady, tak to člověka jako, tak nějak jako donutí přemýšlet. A ještě k tomu tam byla nějaká dávka nostalgie, to byla malá jediná firma, víceméně to byl táta, syn, já. Dávali jsme dokupy nějakou přirosovou aplikaci, která potom pomáhala v Anglii, v healthcare, spravovat metadata. A tak se jako zamyslíš, jako když ti někdo řekne, jako ty jo, dokrát tolik peněz, a ještě tam říká nějaká ta nostalgie, ty lidi znáš, víš, že jsou fajn, tak si říkáš, ty jo, no, tak ale ne, hele, jsem tady spokojený, je to jako bezvadná parta. Jo, jenže jako nedávno se nějak tak přišel nový šéf, taky bezva chlap, ale jako do toho mýho chaosu, co mám, co se nedá řídit, prostě říkám, jakmile nějaký request, snažím se prostě ty lidi odblokovat. K tomu ta gilda, která začínala zabírat třeba celý pátek, než jsem se nachystal na ty meetingy, abych jim prostě zopakoval to, co jako bylo za celý týden, nějak, co se dá posunout, plus nějaký jako přiblblý requesty na ty aplikace, tak si říkáš, jo, a do toho přišel ten šéf, který jako začal, hele, tak ale chtěl by to jako mít toho chaosu, ještě bys měl dělat nějaké jiné věci. Tak si jako říkám, hele, úplně to přestávám dávat. A skončilo to prostě přes časem, já nevím, nějaký týden jsem běžně dělal třeba 32 hodin, 35 hodin týdně, a to fakt jako dělat nechci. Takže se jako zamyslíš, hele, tyjo, ty peníze by byly dobrý. Zase by tam mohl být nějaký ten růst, protože dejme tomu po těch 6 letech nastala nějaká ta stagnace, tak jako už úplně jsem se tam neposouval. Nové věci a prostě jako techlíc samozřejmě by byla lepší pozice, když jako máš větší ten vliv na to, jak se budou věci dělat, což už jsem tam víceméně neměl. Nebo dejme tomu, měl jsem dávat nějaké ty standardy, ale pak samozřejmě, jak tady někdy bylo zmíněný, tak prostě ty lidi z toho biznesu nebo ty produktoví lidi tlačili víc ty věci pro zákazníky, takže třeba jako nezbyl čas na ty technické věci. No, takže jo, no tak byl nějaký call ještě samozřejmě s tím klukem znova, to znamená, hele, jako co my máme za největší problém, máme ten nějakou tu DLC aplikaci, tu dobře znáš, něco se tam změnilo, něco ne. A my bychom to chtěli zmagrovat do toho Micronautu. Máme tady několik jako aplikací, co už jsme udělali, ale chtěli bychom to nějak posunout dál. Kam si tak jako jo, ale tak to je jako moje nejsilnější vlastnost. Jako to jsem tady teďka 2 roky říkal lidem, jak to mají dělat. Tak bych konečně měl nějakou tu hands-on experience. Udělal bych to dokonce já, jen bych o tom nepovídal těm lidem. No, tak byly Vánoce a já jsem jako pořád byl takový na váškách. Jako fakt si říkáš, tyjo, to je jako příležitost, o kterou nechceš přijít. A nějak tak, co nakonec rozhodlo, bylo nějaký jaký povědomí, že jenom to, že jsem myslel na to, že bych šel tady do té firmy zpátky, a nějak tak, co jsem pochopil, třeba velmi úplně konkrétní příklad, že tam největší problém může být s nějakýma deploymentama, tak už jsem se začal číst o Terraformu víc, protože vím, že u nás to funguje dobře, tak jsem se už začal jakoby sám učit, ještě aniž bych tam vůbec šel. Tak jakoby to, že jsem se začal jako na sobě dělat, teď než jsem tam odešel vůbec, tak to byl jako ten signál, si říct, hele jo, to je asi ten signál už změnit po těch 6 letech tu pozici a jít někam jinam.
No, tak byl nový rok, tak jsem přišel zpátky do té práce a šéf úplně nadšený nebyl, když jsem mu řekl, hele, já fakt odcházím. Protože když bylo před těma Vánocem, tak jsem říkal, jo, hele, spíš jsem nakloněný zůstat, víš co, je to tady fajn. No, tak jsme se domluvili, že to doklepu ty 3 měsíce, aby se to všechno předalo. A jako jo, našel jsem, já jsem tam kolegu, kterého jsem si dotáhl, tomu jsem předal, dejme tomu, hotlineu, tu guildu, jednu aplikaci, podařilo se mi dotáhnout jednoho programátora, který by jinak zahníval na tom produktu k nám do platform, aby tam pomáhal tak ještě s něčím jiným. A jo. A vlastně ty poslední měsíc, nevím tomu poslední 2 měsíce zase byl celkem fajn, jako měl jsem víc času, tím, že jsem ty všechny věci delegoval, tak jsem měl víc klidu, zase jsem mohl dělat ty věci, co mě víc bavily, docela jsem si užíval, dejme tomu novým kolegu předávat ty věci, tak jsem byl celkem spokojen a bylo mi celkem líto, že odcházím. Navíc byly takový ty věci, co odkládáte, jako byl jsem tam 6 let, lítal jsem tam poslední dobou každý 6. týden a říkáš si, hele, někdy jako musíš tam vzít tu ženu, vezmeš tam mámu, ta tam ještě nikdy nebyla. No tak jsem to musel teďka vymyslet do těch 3 měsíců, ale povedlo se. A náhoda tomu chtěla, nebo spíš nehoda, Filipovi jsem to vykládal, že jsem v tom březnu letěl, vlastně to byl ten poslední měsíc, co jsem byl v Agorapurs, letěl do Anglie, takže se to využilo jako klasika Harry Potter, Hamlis a pak taky schůze s tím mým novým týmem. Tak jsme šli někam na ty šipky, lidi byli, vypadali fajn, vypadali tak zkušený asi jako Ivoš, to znamená to jediný trošku se říkám, mohli tam být trošku lidi mladší, nic proti tobě. Ale jo, hele, a byla tam ta prezentace nějaká, kde mě ten kluk, ten šéf, vlastně ten syn, jako představil přímo jako head of engineer, kam se tak prostě jsem se dmou tu píchu, kam si, hele, to zní fakt dobře. A když jsem se zeptal toho táty, který tam vlastně dělal toho CTO, jako, tak jako, jaká je toho představa, co jako ode mě očekává, on jako řekl, já nevím, tak jako to jsem se mohl jako už zamyslet, jako že asi úplně to není jako všechno OK, ale víš, to měl jsem jakoby ten titul, a tu dobu jsem to neřešil. To znamená poslední nějaká rezlička v Agoře, to znamená poslal jsem tam 2 balíky piv, oni to stejně nevypili, oni si pijou to víno, asi nevím, nedali asi 60 flašek ve 100 lidech, to je prostě fakt zoufalý. No, a už jsem se těšil jako prostě do té nový práce, konečně budu dělat fakt to, jako, co mi jde, co jsem teďka 2 roky, když jsem to připravoval ty ostatní lidi, tak jako na to nastoupím a budu to dělat já. A když jsem tam nastoupil, tak najednou jsem zjistil, jako, že tam prostě takové věci, jako, že, co jsem neviděl těch 6 let a nedá se s tím úplně moc dělat. Potom tam prostě máš ty stand-upy, které jsem fakt u sebe dělat nemusel. Jede se tam všechny ty 3D sprinty by book, až moc, jako už takový náboženský. Potom tady ta firma o těch 10 lidech se najednou prostě rozhodla tím, že jak chodí takový ty subvence, že ti vždycky dá někdo kredit, tak se dohodli, že i když to měli na AWSku, takže jako najednou půjdou do Google, najednou, že půjdou do Azure, takže se tam vlastně řešilo, že tady ta aplikace pro mě zbytečně, pro mě asi to nějaký význam mělo, bude dávat multicloud. A to jako nebyl ten úplně první konflikt. Ten nejhorší konflikt začal s tím, když já jsem jako měl tu vizi, že jako fakt vezmu ty staré legacy aplikace, konečně jakoby oživím, dám je na ten nový framework. A ten můj skutečný šéf, ten CTO, ten mi prostě řekl, ne, počkej, hele, jako my máme strašně složitý deployment, my jako nechceme deployovat ty 2 aplikace. Jako prostě musíš jít tu micronautí aplikaci a nacpat jí do těch grafů. Říkám, jako, ale to úplně asi ne, jako to je nějaká blbost. Počkej, jako, no ne, hele, prostě fakt, už to mám tam nachystaný, nějaký prostě ten člověk, co ten Microsoft zaštiťuje s OCI, nám už se tady nachystal, tak prostě tě ne, vezmeš prostě tu Microsoft aplikaci, nazpeš do těch starých Grailsů a budeme všichni šťastní, protože nebudeme deployovat 1 var a budeme 2 aplikace a jenom 1. A říkám, no počkej, ale to není ten problém, ne? Ty máš prostě problém s tou infrastrukturou, budeš to řešit jako na tom softwaru, to je úplná blbost. Ne, takhle to prostě bude. Takže jako už mi to čím dál tím víc vytáčelo, s tím, že jsem říkal, prostě tam byla ta myšlenka, že dejme to nová aplikace, by měla být konečně ta cloudová, to znamená, nebude to taková ta strašně customizovaná pro ty klienty, což byl ten současný biznis, že vlastně bylo 5 klientů, každý z nich měl nějaký hodně velký customizace, ale chtěli jsme prostě vyvinout nějakou tu, která fakt je jakoby ta jedna, s malejma prostě kosmetickýma změnama, ale prostě bylo by to na tom cloudu, je to jedno, jestli by to byl jako multitenant, nebo jestli by to bylo jenom něco, kam zadáš prostě já nevím subdoménu a vybude ti to celý ten stack pro toho jednoho klienta.
To jako ještě nebylo dořešené. A ona, prostě musíme tlačit jakoby tady tu starou věc, nemáme na to čas. Tak už jsem začal být fakt zoufalý, jako protože to opravdu nebylo to, do čeho jsem tam nastoupil. Tak se říkám, jako tak, víš co, já jsem se snažil, jako dostal jsem varování od toho bývalého šéfa, který říkal, hele, víš co, říkal se ten měsíc vydrž, aby si jako nevykládal žádný ty zlepšení, ne? Ale jako já už jsem, musím říct, že fakt jsem nebyl zvyklý na takovou tu práci, kdy fakt seš ve stresu, říkáš si, hele, tak jako já jsem tady jako ten techlíd, mám se jako starat, aby ta technologie stála za to, a on mě prostě cpe úplně na jinou stranu, než já prostě vím, že by to mělo fungovat, ne? A tak se říkám, to jako to nějak nesedí, jako už to bylo zoufalý, jako fakt jako nějaký neto bezesný noci. Fakt jsem byl z toho docela na dně, tak se říkám, hele, musím si to konečně vyjasnit, říkám se, tak jako co teda chceš, jako chceš toho techlída, chceš někoho, kdo ti bude říkat, jakoby, jak by to mohlo být, nebo chceš tady toho dělníka, co ti bude poslouchat. A ona mě jako tak, hele, jako celou dobu jsem chtěl toho dělníka, ne, tak prostě bude dělat ty sprinty, půjdeš takhle podle toho, co ti řeknu, a říkám, jako tak to asi ne, ne. Tak jsem začal hledat nějaký exit plan, říkal, měl jsem těch 6 let, jsem prostě tak nějak pokukoval po těch různých společnostech, co si říkám, hele, tady to vypadá jako nějaký dream job. Tak to bylo nějaký pátek, tak přes víkend jsem se snažil jako rozhodit kontakty, tak jedna ta firma vysněná, jsem zjistil, že tam má taky nějakého takového technologického diktátora, že bych si víceméně nepomohl. Další to bylo asi nejzajímavější, tam jsem psal tomu chlapovi, jakože že se mi fakt líbí to, co dělají a jakože sleduju hodně dlouho. A říkám si, hele, jako nebylo by tam nějaký místo, vidím tam prostě, já nevím, měl nějaký job opening, ale bylo to takový, já nevím, US, něco takového. Říkám si, šlo by to remote a podobně. A on, hele, no, jak ti to říct, hele, já jsem teďka byl na DevOpsu, udělal jsem tam přednášku a potom mi přišla výpověď, protože investoři řekli, že downscalujeme, takže jako k nám to nebude. Tak OK. Tak byla ještě jedna firma, která mě jako tak nějak zaujala, tam jsem taky zkoušel ty kontakty a tam mi řekli, hele, jako jo, je to tady bezvadný, jo, jenom se připrav na to, že to trvá tak 6 měsíců, než se sem dostaneš. Takže jako na nějakej takový, když jako fakt už nevíš kam dál a potřebuješ prostě o tamtuť vypadnout, tak úplně těch 6 měsíců čekat nechceš, no. Tak jsem jen tak jako nadhodil tomu bývalému šéfovi, jako hele, tak jsou se to zmigrovali ty, kde asi na ty Micronaut. A on prostě fakt to byla jenom tady ta věta. A on se toho hnedka chytil a říkal, hele, jako, tak nechceš zpátky, tak jako, hele, jako stejně bych teďka někoho hledal, tak nechceš zpátky. Takže, jako říkám, hele, tak než tady bejt, jako než se fakt jako každý den dohadovat o to, co si myslí, že je správný pro tu firmu, aby jako neskrachovala během dalších 2 let, tak jako čau. Tak jsme se domluvili, nějak tak jako ani jeden z nás nebyl spokojený. Bylo to celý o tom, že asi každý z nás měl úplně jinou představu o tom, co mám dělat. Jo. To byl asi ten největší základ. A domluvili jsme se na tom měsíci, takže jo, takže konečně jsem jako já lehce ustoupil, to znamená, vzal jsem aspoň jakoby tu starou grosovou 4 aplikaci, zmigroval jsem ji na tu 5, což byl jeden z těch věcí, co on na to hodně tlačil, aby dejme tomu splňoval i nějaký ty security skeny a podobně, aby prostě, když se objeví nějaký to, jak se tomu říká, když se to objeví, aby prostě to hnedka nespadlo tady na těch grosech. Pomocí GTP jsem si udělal krásný terraformový skripty, který to jako byl schopný fakt deploynout na Azure, aniž bych věděl něco o tom, jenom lehce o tom jazyku, ale tam je fakt krásný, že jako jakmile víš, jak to má vypadat a co to má dělat, takže ho prostě po 20 konverzacích dotlačíš tam, kam chceš. Takže to se povedlo. Pak mi teda přišla první výplata, říkám si, že ty jsi asi jako debil, jako že jsi tam nezůstal při tomhle tyhle prachy. Ale jako ne, nedalo se to, asi by to se nedalo. Takže já jsem byl víceméně spokojený, že aspoň teda odcházím s nějakým výsledkem, který jako nějak tak vypadal. A samozřejmě, když jsem jako poslední den, úplně poslední den, jako když jsem měl nějaký kód, tak on říkal, hele, jako tohle vypadá docela dobře, nechtěl bys nakonec zůstat. A říkám, ne, jako já už jen čekám na podpis smlouvy jako zpátky. On. Ne, tak jako ten kluk, ten syn se mi omlouval, jako že prostě fakt tam byla nějaká jako nekomunikace. A co jsem na tom vydělal, je, že jsem si aspoň udělal měsíc volna, kdy jsem si vyjel někam po Praze 50 kiláků a podobně. Napsal jsem si konečně svýho četovacího bota, který vezme Marita dokument a udělal ti z toho konverzaci ve Slacku. A od té doby jsem na to asi zapomněl. A vrátil jsem se zpátky a je to lepší. Je to zase lepší, když jsem se teďka vrátil, protože
ty věci, co jsem delegoval, které mě zase tak tolik nebavily, tak to už teďka dělá někdo jiný, takže já už můžu zase jako víc soustředit na ty věci, co mě baví. A co mi nejvíc chybělo, třeba když jsem byl v té jiné firmě, že jako u nás v té Agoře se strašně cení. Ale je tam ta myšlenka, že každá chyba je vlastně příležitostí se jako naučit něco nového a růst. Což prostě nikde jinde není. A tady teda to poslední, asi předposlední slide, vím, že přetahuju, promiň, že nějaký teda poučení, aspoň teda, co jsem si dal já, takže jako je fakt vždycky, i když tam máš nějakou nostalgii, i když ty lidi znáš, vždycky se bav s tím svým budoucím šéfem. Jako nikdy ti to neřekne, nikdy ti o té práci nikdo jiný. Jako musíš fakt s tím šéfem, pod kterým budeš dělat, jinak prostě tam může být nějaký ten šum. To byla asi moje největší chyba. Potom samozřejmě nepal ty mosty, protože můžou se ti hodit, nikdy nevíš, kdy po něm půjdeš zpátky. Potom možná někdy počkej na tu první výplatu, nevím, jestli bych si to rozmyslel nebo ne. A obecně jako tak, nevím, pokud bych už neměl jakoby fakt rozjedenou tu jinou práci a fakt na konci tý jakoby výpovědi mi řekl, tak ještě zůstaň, tak možná bych to ještě zkusil, jo, protože ten poslední měsíc, kdy on mi dal konečně to volno, protože předtím to bylo fakt, jakoby dělej to, jakoby podle, jakoby jsi měl nějakého juniora, což prostě nemůžeš udělat člověkovi z 10 lety zkušenosti. Tak prostě, když mi dal tu volnost, abych to udodělal, tak to šlo, jo. No a nakonec, ta poslední pointa tady je, že to odcházení jako docela super, jako já jsem si to ve finále užil. Nakonec to, že konečně jako rozbiješ to silo, jako že máš tam ty aplikace, o kterých víš jenom ty, máš tam ty věci, které děláš jenom ty a někomu to dáš. Takže vlastně ten buzz faktor je najednou menší, nebo větší, nebo jak to je. Větší, už jsou to dva lidi místo jednoho. Tak to je podle mě jako taky super, jako očistný proces. Pak tady, co jsem se naučil, že Linux má hnusný ikony, proto jsem musel připojit svůj vlastní počítač. A jo, tak nějaký dotazy, nebo čekám.